Krásný den, jmenuji se Karina a jsem lektorka angličtiny pro děti. Dneska bych vám ráda ukázala takovou jednoduchou písničku, kterou jsem si pro děti vymyslela a vy můžete zaspívat se svými dětmi taky na lekci angličtiny. It's Christmas time, Christmas, Christmas. It's Christmas time, it's Christmas time, Christmas, Christmas. What can you see under the Christmas tree? Presents, presents, one, two, three. What can you see under the Christmas tree? Presents, presents, one, two, three. Pokud se vám písnička líbila, budu ráda, když mi dáte like a můžete mě taky odebírat, pokud jste tu nový. Mějte se krásně, bye bye!